krátký úvod. Tak dobrý večer, mě jmenuje Aleš Čermák. A já se v posledních letech, řekněme od roku 2012 do současnosti, věnuju především takovým performativně divadelním projektům. A mně se vlastně líbilo, že jedna taková linie, která je možná vysledovat v těch věcech, je ta, která vznikala ve spolupráci s Martinem, s Jaruškou a s Josefem. A je to vlastně taková práce, která mě jako nesmírně těší. A nás taky. To jsem rád. A přišlo mi vlastně jako hezký a vlastně už to množství těch věcí vlastně nabylo takového objemu, že možný vlastně ho nějakým způsobem odprezentovat. Tak jsme se rozhodli po výběru pár takových stěžejních fotek vám ukázat naší společnou spolupráci, která vznikla v Meat Factory a ve studiu Alta a v Nodu. No. A já si myslím, že teďka bych mohl předat slovo asi zkušenějším a oni vás budou provázet. Dobrý večer. Tak tohleto vám představí náš... To jsem já. Pepa Vojt. To jsem já a tam je kytarista... Petr. A je to z představení studia divadla Meat Factory, Občan a věc, jedno z těch několika dílů. No, tady to je jako, že bychom měli na Muchovu tu, ale to je taky z představení. To není epopej Muchova. To tady Pepa ztratil asi peníze. To je to ne, to jsem takový, to jsem tam pokud odrysal, když tam mám nějaký pohyby, tak jsem tam. Ale má to jako, kdybychom měli jako epopej od Puchy, že jo? Jako zpátky Třičenec, Libuš a tak dále. No, teď je už to má slovo, to se jí týká hodně. No, tady jsem já s Kubou. Valdem. A jako hraní s Kubou a se všema se mi moc líbilo. Jo, a jako známe se dlouho teda, jo, s Kubou. A chodíme i jako do divadel, chodíme na nějaký představení. A to nepadá jako zbroj zpěv, ale je to taky z představení. A tohle to ve středu nám ukazuje Dáša Filipková, to známá divadlo Inventura. Teď on divadlo Ujeto v současné době. Ujeto, pardon. No. No. A vypadá to, kdyby se zpíval, ale... No já tam nejsem, já jsem zádu. Jseš tam vidět kousek. Tak. A tohle to je náš... Aleš, náš... produční vedoucí... A vedle je Matěj Samec, který... Jestli to děláme dobře, špatně, jestli přebrety, jestli to nemáme trému a všechno. Vedle je Matěj Samec, jak už jsem tak zjistil. No. A tohle to jsem já, taky Občan a věc, mě tam dali lešení, abych tam na to vylez, a oni mi všichni přemlouvali, tak já jsem tam vylez, nebojte se, já nesmím, já se koukám na ně, dolů, co tam dělají, jak to hrajou. My jsme hráli a kolega Martin se koukal. To jsou naši muzikanti, kteří nám dělali hudbu. Velkou hlasitou hudbu, výrazně hlasitou. Ondra, Honza, Ondra. K té hudbě bych podotknul, že ta hudba byla příhlasitá, ale to si tady kolegové. No a tohle už je v Nodu, v Roxy, a to je z představení Země se chvěje, a to je Ivanka Uhlíková v pláštěnce otočena k nám zády. A tady je anglický text na projekci. Jo, reality. No, a nevím. A tohle vám řekne něco, Jaruška? Tohle to je z představení Země se chvěje. No a my jsme tam leželi na zemi. No a jako ta země se chvěla, takže jsme se tady s Miláčkem domluvili, že se vyměníme. Jaruška, Martěk leží na posteli a Jaruška prostě pak šla vystřídat. Je to tak donělo do té hlavy, protože to bylo hrozný. Ta hudba byla příhlasitá. A tohle to je Kuba. To je taky Země se chvěje. Jo, to je taky z představení Země se chvěje a tady vlastně Kuba čte z mobil ten text té hry. No. A tady zase ležíme. A tady tamhle Tuba, tady ležíme, asi jsme se vyměnili. Jana Kozubková je tam. No, a oni to čtou, tohoto věc. A to se projí. Užili jsme si to. No, dobrý to bylo. No, na to se projí, ale... No. Další fotku, prosím. A tohleto je... Společná fotka naše, který nám dělal Peter
No, zase Petr. Takový jsme jméno. Nevěří si, jako Pepa, on dělá jako, myslíte si, že dělá jako Miloše Zemana. No a tohle už je ve studiu Alta a to jen představení, které děláme s Alešem Červákem jako inventura a jmenuje se to, tohle všechno patří tobě a tady Jaruška jo, řekne, a to, proč? No a tohle to vlastně, tady je Pepa v kraťasech, protože když jsme to hráli, tak bylo teplo, bylo horko a já se tam chladím u větráku, no. No tohle taky to představení. To... A tohle to jsem já, protože za mnou je projekce. To jsme dělali na Damu? Ne na Damu, na tom, na výtvarné škole. Na výtvarné škole. No. No. A tohle to je Pepa. No a protože tam... má kraťasy a nemá vozej. A máme dělal masku medvěda. A máme trička, na kterých jsme měli vlastně, každý se ukázal tričko někoho jiného, naše vlastní příběh, který jsme si nějak s Alešem domluvili a... Aleš nám vyměnil. Vytvořil trička. Dělal trička, protože jeden je smutný příběh. Jsou tam různý příběhy. Příběhy. Takový takláři televizní. Já jsem měl mastu medvěda, třeba o sexu, o moři. Jaroštím je na Jarošce, můžu být na Martinovice. No, přesně tak. A ukázal jsem vypadal, že jsou těch našich zážitcích. Bylo to krásný. Jo. Smutný, veselý. Kanada, Kanada. A vzadu je Tereska Hauserová, která zpívá svou oblíbenou píseň. Kanada. Martin, já ten text měl na tričku tady. A tohle je Tereska Hauserová, která zpívá text a hraje na piano. A zpívala anglicky Trh ve Scarborough. No. Což je její oblíbená píseň. Na piano, ale... Mohla si vybrat, Trh ve Scarborough. No, právě. A tváří se, že... Je smutná, ale ona je fakt veselá, Tereska. Protože zpívala písničku takovou, pojď pomalou. No a to je video, kterým se s váma chceme rozloučit. Popřát hezký večer a užijte si následující několik dnů a vůbec celý život. Hezké sny a dobrou noc. A ráno krásné probuzení. Loučí se se váma, Martin Hošmej. Josef Pol. A schválně někdy padne nebo někde jinde. Já už taky Pálková. A někdy vlastně v kine. Josef Pojď. Na shledanou. A už taky Pálková. A Martin Hošmej.